V tomto dílu přednášky Ekologie společenstev a makroekologie se budeme zabývat globálním druhovým bohatstvím. Budeme se snažit najít odpověď na zdánlivě jednoduchou, ale ve skutečnosti složitou otázku, kolik vlastně žije druhů na Zemi. Dále se budeme zabývat tím, jak se počet druhů na Zemi měnil v průběhu historie této planety, jak s postupnou evolucí přibývaly druhy, a jaký byl vliv globálních vymírání v historii Země. První velkou otázkou této přednášky je, kolik vlastně žije druhů na Zemi. Nejprve se podívejme, kolik druhů bylo zatím popsáno. Úplně přesně se to neví, ale přibližná čísla existují v databázi Catalog of Life, která je dostupná na internetu. Catalog of Life je partnerství několika organizací, které se zabývají kompilací a revizí taxonomických seznamů různých skupin, jak živočichů, tak rostlin, hub a dalších říší. Databáze Catalog of Life se průběžně aktualizuje. Ve verzi z roku 2019 je zahrnuto 1,8 milionů popsaných druhů a odhaduje se, že celkový počet popsaných druhů na Zemi je zhruba 2,2 milionů. Z toho množství popsaných druhů, které jsou v databázi, velká většina jsou živočichové, kteří jsou zastoupeni 1,3 miliony druhů. Rostliny mají daleko méně druhů, 367 tisíc, z toho naprostá většina jsou cernaté rostliny, celkem 346 tisíc, zatímco ten zbytek jsou mechorosty a řasy. Houby mají ještě méně druhů, 146 tisíc, a na všechny ostatní říše, což jsou jednak eukaryotické říše, chromista a prvoci, a jednak prokaryotické říše, archea a baktéria a také viry, spadá pouhých 41 tisíc druhů. Celkový počet druhů na Zemi je ale výrazně větší než počet druhů, které biologové dosud popsali. Velkou diskuzi ohledně toho, kolik vlastně na Zemi žije ve skutečnosti druhů, rozvířil na začátku 80. let americký entomolog Terry Erwin, který pracoval v tropických lesích a v roce 82 publikoval kratinký, jenom dvoustránkový článek ve specializovaném časopise The Coleopterologist Bulletin, ve kterém na základě svých dat z Panamy extrapoloval údaje o počtech druhů na odhad celkového počtu druhů tropických členovců, které mohou žít na celé Zemi. Jaká byla jeho data? On používal insekticid, kterým poprášil stromy a potom pozbíral mrtvoly členovců a zabýval se brouky, které určil a spočítal, že na jednom stromě, na jednom vybraném druhu tropického stromu, Luher sémany, což je druh z čeledi slézovitých, malváce, na 19 jedincích tohoto stromu nalezl přibližně 1200 druhů brouků. Tyto brouky rozdělil do skupin na herbivorní, predátory a živící se jiným způsobem a zjistil, že 57% zhruba těchto brouků je herbivorní. No a potom pracoval s dalšími předpoklady. Těmi předpoklady bylo, že brouci tvoří asi 40% všech tropických členovců. Brouci jsou velice druhově bohatá skupina. Dále odhadl, ale to se v té době vůbec nevědělo a byl to poměrně velmi odvážný odhad, že asi 20% tropických herbivorních brouků je monofágních. Ti brouci, kteří se živí jiným způsobem, tak nejsou tak moc monofágní, nežijí jenom na jednom druhu stromu. Takže na základě toho spočítal, že zhruba počet
specializovaných druhů, které žijí jenom na jednom druhu stromu, může být kolem 13%. A z botanické literatury věděl, že celosvětově existuje nějakých zhruba 50 000 druhů tropických stromů. A na základě těchto čísel počítal a došel k odhadu, že na Zemi žije 30 milionů tropických členovců, což bylo obrovské číslo, které vyvolalo velké diskuze a kontroverze. Na základě diskuze, která následovala po publikaci Irwinových prací, bylo jasné, že otázku na to, kolik žije na Zemi druhů živočichů, lze víceméně zredukovat na otázku, kolik žije na Zemi tropických členovců, protože tropičtí členovci představují v rámci živočichů zdaleka nejbohatší skupinu. Proto některé týmy entomologů začaly dělat podrobnější výzkumy v tropických lesích a přispěl k tomu také český tým, vedený Vojtěchem Novotným, který pracuje na Papui Nové Guineji, kteří prováděli hodně podrobné studie, na základě kterých byli taky schopni určit, které druhy hmyzu jsou monofágní a které nejsou hostitelsky specializované, které se můžou živit na více druzích stromů. A ukázali, že herbivorní specializace tropického hmyzu existuje spíš na rody nebo čeledi rostlin, než na jednotlivé druhy. K tomu je potřeba uvážit, že hodně druhů tropických stromů patří vždycky do jednoho rodu, že u tropických stromů jsou rody druhově bohaté. To znamená, jestliže ten druh hmyzu se živí na všech druzích jednoho rodu nebo dokonce na různých druzích stejné čeledi, tak ta herbivorní specializace není tak velká, jako předpokládal Erwin. A na základě extrapolace dat, které získali na Papui Nové Guineji a s uvážením dalších publikací, které přibyly od 80. let, tak v roce 2002 publikoval tento tým v Nature nový odhad počtu herbivorních členovců v tropech víceméně na světě na necelých 5 milionů, tedy šestkrát méně, než odhadl Erwin. Další odhad celkového počtu druhů na Zemi byl publikován v souvislosti s přípravou Catalogue of Life. Skupina autorů si všimla, že v databázi Catalogue of Life lze vypozorovat závislost mezi počty taxonů v nižších taxonech a ve vyšších taxonech. To znamená, že každý kmen obsahuje určité množství tříd, každá třída určité množství řádů, každý řád určité množství čeledí a tak dál. A ta závislost je logaritmická, jak je tady vidět na tomto grafu, který má logaritmovanou svislou osu. A protože my víme poměrně dobře, kolik zhruba se vyskytuje menů nebo oddělení, případně tříd, a to víme daleko lépe, než kolik se vyskytuje třeba rodů nebo druhů, tak na základě této závislosti lze odhadnout celkový počet druhů. A to také tito autoři udělali a ten odhad byl 8,7 milionů eukaryotních druhů a z toho přes 2 miliony druhů mořských. Odhady počtu druhů byly výrazně ovlivněny nástupem využívání molekulárních metod, zejména metagenomového sekvenování, při kterém se sekvenuje celé společenstvo různých mikroskopických organismů najednou. A na základě toho se určuje, kolik zhruba se v tom vzorku vyskytuje druhů. A tyto metody, když byly aplikovány na různé ekosystémy, tak ukázaly, že u málo známých skupin organismů
Existuje pravděpodobně mnohem víc druhů, než se předpokládalo a než je druhů popsaných. Takže zatímco Catalogue of Life uvádí v současné době něco méně než 150 tisíc druhů hub, tak v roce 2011 vychází v American Journal of Botany tento článek s názvem The Fungi 1, 2, 3 or 5.1 million species. Čili na základě odhadu založeném na sekvenování různých houbových společenstev autoři docházejí k závěru, že možná jenom hub je na světě přes 5 milionů. Odhady diverzity mikroorganismů byly významně ovlivněny výsledky projektu lidského mikrobiomu. Ten probíhal ve Spojených státech v National Institutes of Health od roku 2007 do roku 2016. Cílem tohoto projektu nebyl samozřejmě primárně výzkum biodiverzity, bylo to spíš rozšíření znalostí o mikroorganismech žijících v lidském těle a jejich vlivu na zdraví člověka. Proto ale do tohoto projektu byly investovány velké peníze a ty umožnily využít rozsáhlé metagenomických metod k charakteristice celého mikrobiálního společenstva žijícího v lidském organismu. V první fázi toho projektu, jejíž výsledky byly publikovány v celé sérii článků v časopise Nature v roce 2012, byly získány vzorky od 242 dobrovolníků z 18 míst na jejich těle. Tyto vzorky byly sekvenovány na gen 16S ribozomální RNA. To je gen, který se používá u bakterií a archeí. U všech bakterií a archeí je tento gen přítomen k filogenetickým analýzám, protože je to gen, který je hodně konzervativní, je filogeneticky dosti stabilní a málo se mění. Na tomto grafu jsou vidět výsledky PCA, analýzy hlavních komponent, která je vytvořena na základě porovnání podobnosti sekvencí tohoto genu. Každý puntík v tom grafu reprezentuje jeden vzorek. A když jsou si ty puntíky, tedy vzorky, v grafu blízko sebe, tak ty sekvence jsou hodně podobné, shodují se. Naproti tomu, jestliže jsou daleko od sebe, tak jsou sekvence hodně nepodobné a tudíž taky ty organismy nebo ty druhy si nejsou příbuzné. Vzorky z různých částí těla jsou zde znázorněny různými barvami, například modře je gastrointestinální trakt, fialově urogenitální, oranžově je ústní dutina. A vidíme, že třeba vzorky, které pocházejí z gastrointestinálního traktu modrého nebo z ústní dutiny oranžové, tak jsou si vzájemně hodně podobné, ale zase jsou nepodobné těm vzorkům z ostatních částí lidského těla. To znamená, že vlastně každý ten orgán nebo každý orgánový systém lidského těla je samostatným ekosystémem, ve kterým existují různé druhy mikroorganismů, které ale mají dlouhou evoluční historii, navzájem se moc nemísily a naopak se vyvíjely v tom daném orgánu, v tom samostatném ekosystému. Z těchto analýz byla zjištěna spousta různých zajímavých údajů. Některé z nich se taky hodně probíraly v médiích. Například bylo zjištěno, že v lidském těle se vyskytují miliardy buněk mikroorganismů. Těch buněk může být desetkrát více než buněk lidských, vzhledem k tomu, že buňky mikroorganismů jsou řádově menší než buňky člověka. Výzkumníci projektu lidského genomu také odhadli, že buňky mikroorganismů tvoří zhruba 1 až 3 % hmotnosti lidského těla. Tedy když se zvážíme, tak nějaká 2 kila té naší váhy v podstatě nejsou
není hmotnost naše, ale je to hmotnost mikroorganismů, které v sobě máme. Pro naše úvahy o počtu druhů na Zemi je ale důležité, kolik bylo v tom lidském mikrobiomu zjištěno druhů. Problém tady je, jak definovat druh v datech, které se skládají jenom ze sekvencí nukleových kyselin. Mikrobiologové proto používají místo druhů arbitrární taxony, které nazývají OTUs, čili operační taxonomické jednotky, Operational Taxonomic Units. A ty jsou definovány na základě rozdílu v sekvenci, v tomhle případě 97% rozdílu. Takže když jsou dvě sekvence shodné na 98%, bereme je, jako by patřili jednomu druhu. Ale když jsou shodné jen na 96%, tak už je považujeme za dva různé druhy. No a takto vymezených operačně taxonomických jednotek bylo v lidském genomu zjištěno 10 000. Tady ale musíme uvažovat, že člověk je jenom jeden živočišný druh a lze očekávat, že v milionech jiných živočišných druhů žijí zase jiné mikroorganismy, čímž se odhady o počtu organismů na Zemi posunují o několik řádů, možná na desítky miliard. Dalším významným projektem, který použil metody metagenomiky na výzkum diverzity mikroorganismů, byly expedice výzkumného škuneru TARA. Tyto expedice organizovala francouzská nadace s názvem TARA Ocean Foundation, která organizuje a financuje ekologický výzkum světových oceánů, třeba i včetně výzkumu vlivu plastového odpadu na mořské ekosystémy nebo vliv změn klimatu na ekosystémy korálových útesů. Během expedic věnovaných výzkumu biodiverzity mořského planktonu v letech 2009 až 2013 odebrali badatelé na lodi TARA vzorky planktonu na 68 lokalitách ve všech světových oceánech. Zde na této mapě jsou vidět trasy jednotlivých expedic. Tyto vzorky sekvenovali a zjistili nečekaně velkou diverzitu. Celkem určili 37 000 druhů operačních taxonomických jednotek, z nichž velká část byla do té doby pro vědu neznámá. Z těchto taxonů většina patřila bakteriím, jak je vidět na tomto grafu, kde bakterie jsou reprezentovány zelenou barvou. Následovaly viry, eukaryotní organismy a archea. Tady to luka v grafu znamená sekvence, které se nepodařilo zařadit do žádné říše. Když srovnáme tato data s údaji databáze lidského genomu, tak projekt lidského genomu identifikoval asi 10 000 operačních taxonomických jednotek, ovšem z daleko většího počtu vzorků. Zde máme skoro 4x víc operačních taxonomických jednotek pouze z mořské vody na 68 lokalitách. Projekt lidského mikrobiomu a expedice lodi TARA ukázaly, že diverzita mikroorganismů je obrovská, ale kolik existuje druhů nebo operačních taxonomických jednotek mikroorganismů, se neví. Ani řádově se to neví. V roce 2016 publikovali američtí autoři Lossie Allen analýzu datových souborů z různých metagenomických projektů, včetně projektu lidského genomu, expedic TARA a dalších. A jejich cílem bylo odhadnout počet mikroorganismů, počet druhů mikroorganismů na Zemi. V těchto datech porovnali počty jedinců, které měřili jako počty jednotlivých záznamů studované sekvence, a počty druhů, které byly reprezentovány počty operačních taxonomických jednotek, a zjistili, že mezi počty druhů a počty jedinců je poměrně silná závislost, kterou vidíme na obrázku vlevo. Zde na svislé ose je vynesen počet druhů, tedy operačních taxonomických jednotek, a na vodorovné ose je vynesen počet jedinců. Jednotlivé puntíky jsou jednotlivá data z různých metagenomických projektů
a puntíky modré jsou pro mikroorganismy, zatímco puntíky červené jsou pro makroorganismy. Tady jenom upozorňuji, že i když je v grafu znázorněna lineární závislost, tak ve skutečnosti ta závislost je exponenciální, protože osy tohoto grafu jsou logaritmované. U této exponenciální závislosti je exponent menší než 1. A to znamená, že s postupně přibývajícím počtem jedinců druhy přibývají stále pomaleji. Na grafu vpravo je potom vlastně skoro stejná závislost. Tento graf má úplně stejné osy. Na svislé ose jsou počty druhů, na vodorovné ose jsou počty jedinců. Jenom ty osy jsou mnohem větší, mnohem mají větší rozsah, jsou rozšířené. Zde tento červený shluk bodů, to jsou v podstatě všechny body tady z toho levého obrázku, dohromady ty červené i modré. A napravo od tohoto shluku už jde jenom od interpolace. Různé studie ukazují, že v lidském střevě může být zhruba 10 na 14 jedinců mikroorganismů. No a když použijeme tuto závislost, tady vyneseme počet jedinců 10 na 14, tak to odpovídá zhruba 10 na 6, tedy 1 miliardě druhů mikroorganismů žijících v lidském střevě. V Kravském bachoru různé studie ukazují, že tam může být asi 10 na 15 jedinců mikroorganismů, což odpovídá něco přes miliardu druhů mikroorganismů. Ve světovém oceánu různé publikované studie odhadují, že může být 10 na 29 mikrobiálních buněk a na Zemi může být mikrobiálních buněk zhruba 10 na 30. Samozřejmě jsou to všechno jenom odhady, mohou mít chybu, ale 10 na 30 jedinců na Zemi by odpovídalo 10 na 12, tedy 1 bilionu druhů mikroorganismů existujících na Zemi. To je odhad počtu druhů na Zemi, samozřejmě za předpokladu, že ty operační taxonomické jednotky považujeme za druhy. Počet eukaryotních organismů, zde jich 30 milionů podle odhadu Terryho Erwina, anebo méně než 10 milionů podle novějších údajů, tento počet nijak neovlivní, protože tyto počty v milionech jsou o několik řádů menší než biliony. S otázkou o celkovém počtu druhů žijících na Zemi úzce souvisí další otázka, a to, jak se měnil počet druhů v průběhu evoluce. Zda je počet druhů na Zemi dlouhodobě víceméně stejný, anebo existuje díky evoluci nějaký trend stáleho zvětšování počtu druhů. Toto můžeme ale zkoumat jenom u eukaryotních organismů, u nichž jsou možné rekonstrukce diverzity v minulosti na základě paleontologických dat a samozřejmě jenom u té podskupiny eukaryotních organismů, která dobře fosilizuje. Paleontologové hledají fosilie zaniklých organismů v sedimentárních horninách a ukládají je v muzejních sbírkách. V 70. letech minulého století začal americký paleontolog John Sepkoski systematicky pracovat na tvorbě velké databáze kompendia těchto sbírek. Ta databáze mu potom umožnila odhadnout počty druhů v jednotlivých geologických obdobích a ukázat, jakým způsobem se měnila diverzita v průběhu času. V těchto grafech znázorňuje počty druhů v průběhu fanerozoika, tedy našeho eonu, to je období, které začalo přibližně před 540 miliony let.
Tady je klasický graf Sepkovského, kde na vodorovné ose je čas od 600 milionů let před dneškem vlevo po současnost vpravo a jednotlivé úseky znázorňují geologické periody. Kambrium, Ordovik, Silur, Devon, Karbon a Perm, to jsou prvohory dohromady. Potom Trias, Jura a Křída, ty tvoří druhohory a třetí hory. Čtvrtohory zde znázorněny nejsou, protože ty jsou oproti těm předchozím obdobím velmi krátké a nebyly by tady ani vidět. Na svislé ose tohoto grafu je potom počet čeledí, mořských živočichů, jak obratlovců, tak bezobratlých v jednotlivých obdobích. Na začátku prvohor po tzv. Kambrické explozi se začal počet druhů prudce zvyšovat a ten nárůst podle Sepkovského dat trval dvě období, Kambrium a Ordovik, potom došlo k poklesu. Dále se počet druhů zase obnovil a byl relativně vysoký po dvě další období, Silur Devon, a pak zase poklesl na konci Devonu. Potom se zase obnovil a trval na poměrně vysoké úrovni další dvě období, Karbon Perm, a potom dramaticky poklesl. Na základě tohoto poklesu, na základě vymizení velké části živočichů, kteří žili v předchozích obdobích, paleontologové určili konec prvohor. V Triasu na začátku druhohor, potom počet druhů zase rostl, ale na konci Triasu poklesl. No a potom Jura Křída je období velkého nárůstu počtu druhů podle Sepkovského grafu. Na konci křídy došlo k poklesu a od té doby dochází k nárůstu. Pro každé období v minulosti mohli paleontologové z těchto databází také určit rychlost vymírání, tedy kolik druhů bylo v daném období zaznamenáno ve fosilním záznamu naposled. A to ukazuje tento graf vpravo. Na vodorovné ose je zase čas a na svislé ose je rychlost vymírání, tedy jak velký podíl organismů zde byl zaznamenán naposled. Jednotlivé body v tomto grafu jsou rychlosti vymírání v různých obdobích. A když se přes ty body proloží regresní přímka, tak má klesající trend. Zdá se tedy, že rychlost vymírání v průběhu fanerozoika klesá, ale několikrát se objevují body období, kdy byla rychlost vymírání výrazně větší než jindy. A k takovému vymírání došlo vždycky na konci každé druhé periody s výjimkou Triasu. A tato velká vymírání označili paleontologové jako takzvaná masová vymírání. Celkem jich bylo v průběhu fanerozoika 5, a když si to zopakujeme, byly na konci vždycky každé druhé periody, tedy Kambrium Ordovik vymírání, Silur Devon vymírání, Karbon Perm vymírání, výjimkou je ten Trias, jedna perioda na konci vymírání a zase Jura Křída vymírání. Všechna masová vymírání jsou patrná na křivkách počtu taxonů mořských organismů. Na těchto křivkách je patrný rychlý nárůst počtu fosílí živočichů na začátku éry prvohor, tedy zhruba před těmi 540 miliony let. Tato událost se označuje jako kambrická exploze, protože probíhala v Kambriu. Je na ní zajímavé, že tehdy existující živočichové z převážné části patřili do kmenů, které rozlišujeme u současné fauny. Není zcela jasné, co kambrickou explozi způsobilo, je však možné, že to byla evoluční radiace po zvýšení obsahu kyslíku v atmosféře a tedy i ve vodě, čímž vzniklo úplně nové prostředí. Uvažuje se také ale o jiných možnostech, třeba že v té době v rámci už existujících evolučních linií vzniklo víc taxonů schopných fosilizace, které
paleontologové začali právě zaznamenávat ve zvýšené frekvenci v tom Kambriu. Na pravém grafu vidíme křivku vývoje počtu taxonů terestrických organismů. U těch existuje fosilní záznam až od siluru, protože v té době teprve došlo k osídlení souše. I u terestrických organismů jsou však patrné poklesy počtu taxonů ve stejnou dobu jako u mořských organismů. Tady je patrný třeba ten nápadný zub, nápadný pokles na konci permu. Všechny grafy změn počtu druhů v průběhu fanerozoika, publikované v 80. a 90. letech a následně potom přijaté do různých učebnic, ukazovaly celkem jednoznačně, že počet taxonů na Zemi se v průběhu fanerozoika neustále zvětšuje. V současné době žije organismů víc než v kterémkoliv období v minulosti. Zde jsou ukázány jako příklad grafy vývoje počtu druhů čeledí suchozemských organismů od devonu do současnosti, jednak u hmyzu zde, jednak u obratlovců, čtyřnožců zde a jednak u cévnatých rostlin zde na tom grafu vpravo. A zdálo se tedy, že i když druhy neustále přirozeně vymírají, tak víc druhů v evoluci vzniká, než vymírá. A proto je na Zemi pořád víc a víc druhů. Nová generace paleontologů, která založila moderní databázi paleontologických dat, takzvanou Paleobiology Database, jednak doplnila data shromážděná Sepkoským a jednak je podrobila nové kritické analýze. Na obrázku vlevo je vidět srovnání počtu druhů mořských bezobratlých ze Sepkoského kompendia, to je ta tenčí čára Sepkoského data, a nových dat, které reprezentuje ta tučná čára. Stále je vidět pět masových vymírání, která jsou zde označena šipečkami, i když vesměs nejsou v nových datech tak výrazná jako ve starších datech Sepkoského. Tito paleontologové však odhalili v roce 2008 zásadní problém dřívějších analýz. Artefakt, který označili jako pool of the recent, tedy něco jako tah současnosti. Když je nějaký taxon zaznamenán ve fosilních datech třeba pětkrát, tak se započítá do celkového počtu taxonů od doby nejstaršího nálezu do doby nejmladšího nálezu. Taxony, které přežily do současnosti, byly ale započítávány po celou dobu od nejstaršího nálezu až do současnosti, ne do toho nejmladšího fosilního nálezu. Žijící taxony jsou ale samozřejmě dokumentovány mnohem lépe než taxony ve fosilním záznamu. Zohlednění znalostí o přežívajících taxonech tak uměle přidávalo víc druhů do mladších období evoluční historie. Proto paleontologové přehodnotili způsob konstrukce těchto křivek a začali uvažovat výhradně fosilní materiál. A když byl třeba poslední záznam fosilního taxonu, dejme tomu z doby před milionem let, nezapočítávali jej do posledního milionu let, přestože se ví, že přežil do současnosti. Tím nebyly taxony z nedávné doby zvýhodněny a v grafech se výrazně zredukoval nárůst počtu druhů v relativně nedávné minulosti, což vidíme tady na tom grafu vpravo, kde už nejsou uvažovány ty existující taxony nebo údaje o tom, že přežívají a není tady tak nápadný nárůst v těch nejmladších obdobích. Druhý problém těch starších analýz bylo, že ze starších období geologické historie je obecně méně zachovalých fosilií než z mladších období. A když je méně nálezů fosilií, tak se v nich samozřejmě najde méně druhů. To ale neznamená, že v daném starém období skutečně méně druhů žilo.
Proto paleontologové použili metodu rarefaction, rarefakci přes vzorky, čili takzvanou sample-based rarefaction, kdy čas rozdělili na zhruba stejně dlouhá období. Zde vzali intervaly zhruba 11 milionů let, tomu odpovídají ty jednotlivé záhyby na té křivce. A pro každé období vybrali z databáze náhodně stejný počet vzorků, přesně stejný počet vzorků, a z nich spočítali počet druhů. No a výsledek je právě na tomto grafu, který ukazuje, že na začátku prvohor po kambrické explozi došlo k nárůstu počtu druhů a ten se snižoval po masových vymíráních, zase znázorněných zde šípečkami, a po nich se zase obnovoval. Přesto se ale nezdá, že by tam docházelo k nějakému výraznému trendu nárůstu počtu druhů. Zdá se, že minimálně od kambrické exploze v moři a od silur na souši sice počet druhů v průběhu času kolísá, ale není zde už žádná silná podpora pro dřívější představu, že by se neustále zvětšoval. Pojďme se teď podívat trošku blíž na masová vymírání jako události, které dramaticky zasáhly do vývoje biodiverzity na Zemi. Definují se zpravidla jako události, při kterých vymřelo víc než 75% druhů. V této tabulce je jejich základní statistika, tedy geologická perioda, na jejímž konci se odehrály, před kolika lety k tomu vymírání došlo a kolik procent čeledí, rodů a druhů vymřelo. Zdaleka největší vymírání bylo to na konci permu před 240 miliony let přibližně a odhaduje se, že tehdy vymřelo 51% čeledí, 82% rodů a dokonce až 95% druhů. Naopak rozsahem nejmenší bylo to vymírání na konci křídy, i když je nejznámější, protože při něm vymřeli dinosauři. Bylo to před 65 miliony let. Odhaduje se, že tehdy vymřelo 16% čeledí, 47% rodů a něco přes 70% druhů. První masové vymírání nastalo na konci ordoviku. V té době bylo suchozemských mnohobuněčných organismů jen málo, a proto šlo hlavně u vymírání mořských organismů. Hlavní příčinou bylo asi rozsáhlé zalednění způsobené tím, že většina pevnin se spojila v rozsáhlý jižní kontinent Gondvanu, který se přesunul do oblasti jižního pólu. Vzhledem k tomu, že taková velká masa pevniny byla kolem jižního pólu, tak došlo k zalednění. A to zalednění způsobilo pokles hladiny moře, protože hodně vody bylo v ledovcích. Kvůli tomu také zanikly rozsáhlé biotopy v mělkých šelfových mořích a došlo k vymírání organismů vázaných na tyto biotopy. Současně se předpokládá, že došlo ke globálnímu ochlazení, které způsobilo vyhynutí teplomilných organismů. No a v druhé fázi tohoto vymírání se projevila v oceánech také anoxie, tedy nedostatek kyslíku. Další masové vymírání proběhlo na konci devonu. V té době už se Gondvana posunula trošku na sever. Příčiny tohoto vymírání zatím ale nejsou moc jasné. Je možné, že šlo o sérii několika menších vymírání, které následovaly v kratších intervalech po sobě a mohly mít různé příčiny. Je také nápadné, že toto vymírání ovlivnilo hlavně život v moři, spíš než na souši, když na souši v té době už byly vyvinuty bohaté ekosystémy, protože život se na souši dostal v Siluru a Devon je další geologická perioda po Siluru. Je možné, že kvůli rozšíření zelených rostlin na souš se tehdy zvětšil celkový objem fotosyntézy na planetě,
Proto poklesla koncentrace oxidu uhličitého v atmosféře a klima se kvůli tomu ochladilo. Možné příčiny jsou ale i rozsáhlejší vulkanická činnost nebo pád kosmického tělesa. Paleontologická data také naznačují, že v té době vznikalo méně nových druhů. To mohlo být způsobeno tím, že se při pohybech kontinentů propojily různé dříve oddělené biogeografické oblasti i v moři a druhy mezi nimi migrovaly. Kdyby tyto oblasti zůstaly oddělené, v každé by se vyvíjely samostatně jiné druhy, využívající určitý typ prostředí. Když se ale oblasti propojily, některé druhy vzniklé v jedné oblasti obsadily prostředí i v jiné oblasti, tím obsadili určitou niku a lokální vznik nových druhů tam už neprobíhal. Pokud by to tak bylo, je možné, že při devonském úbytku druhů nedošlo k nějakému masivnímu vymírání, ale spíš normální nebo mírně zvýšené vymírání nebylo kompenzováno vznikem odpovídajícího množství nových druhů. No a to se potom projevilo celkovým úbytkem druhů. Vymírání na konci permu bylo největší v období fanerozoika, tedy za poslední víc než půl miliardu let zemské historie. Odhaduje se, že tehdy vymřelo víc než 95% druhů. Příčiny tohoto vymírání však také nejsou úplně jasné. V té době vznikl kontinent Pangea, který tady vidíme na mapě, a to spojením jižní Gondwany se severnější Laurusí. Došlo ke srážkám tektonických desek a ty mohly způsobit vulkanickou činnost, která vedla k výrazné změně globálního klimatu. Rozsáhlá vulkanická činnost je z té doby skutečně prokázána, a to hlavně na Sibiři, na severu střední Sibiře, kde je dnes obrovská čedičová plošina Putorana. Možnou příčinou je také dopad vesmírného tělesa, to ale nevíme. Je z té doby také prokázána anoxie, nedostatek kyslíku v oceánech. A možné je také, že šlo o sérii několika vymírání s různými příčinami. Dostáváme se ke čtvrtému masovému vymírání, na konci triasu. U něj se předpokládá, že hlavní příčinou byla pravděpodobně zase vulkanická aktivita. Tentokrát ale vznikla v místě, kde se rozpadl kontinent Pangea a otevřel se zde Atlantský oceán. Při tomto vymírání byl pozorován pomalejší vznik nových druhů, což mohlo také přispět ke snížení celkových počtů druhů. No a poslední masové vymírání nastalo na konci křídy, tedy na konci druhohor. V případě tohoto vymírání je mezi paleontology poměrně velká shoda na tom, že příčinou byla srážka Země s asteroidem, který dopadl do oblasti poloostrova Yucatán v Mexiku. Existence masových vymírání a velké počty druhů, které při nich vymřely, naznačují, že v současné době žije jen zlomek druhů, které kdy na této planetě žili. Paleontologové odhadují, že dnešní žijící druhy jsou zhruba jenom 1/1000 všech druhů, které kdy na Zemi žily. No a co se děje po masovém vymírání? Množství energie, která na Zemi dopadá nebo která je zde k dispozici, je v průběhu historie pořád přibližně konstantní. A proto na Zemi může žít zhruba stejný počet jedinců všech druhů. Po masovém vymírání tedy, kdy většina druhů vymřela, tak vzniknou velké populace několika málo druhů z těch, které přežily to vymírání. Ale během několika málo milionů let se obnovuje původní počet druhů. Jak je vidět na tomto grafu, to jsou modely, jak dlouho trvá obnova původní diverzity, třeba po tom permském vymírání, po křídovém vymírání a o menším nemasovém vymírání v pleistocénu. Při té obnově diverzity ale často dochází k tomu, že
dojde k adaptivní radiaci do uvolněných nik. Jestliže některý taxon vymře, uvolní niku, tak ta nika může být potom masovém vymírání osídlena a využita jiným taxonem. Například po permském vymírání nika ramenonožců, brachiopodů, byla vyplněna mlži. Nebo po křídovém vymírání nika nelétavých dinosaurů byla vyplněna savci. Na těchto obrázcích máme ukázku, jak se v průběhu fanerozoika vyměnily hlavní skupiny mořské fauny. Můžeme zhruba rozeznat tři různé historické fauny. Faunu kambrickou, paleozoickou a moderní. Ta kambrická fauna převažovala v Kambriu, jak vidíme na tomto grafu, to je zase časová osa od začátku prvohor do současnosti. Tyto druhy převažovaly v Kambriu a v Ordoviku, potom po ordovickém vymírání ještě přežívaly, ale většinou úplně ustoupily po devonském nebo naprosto po permském vymírání. Nejznámější skupinou této fauny jsou trilobiti, kteří se bohatě nacházejí v prvohorních sedimentech i u nás ve středních Čechách. Paleozoická fauna se vyvíjela od starších prvohor a dominovala po celé prvohory až do vymírání na konci permu. Přesto řada vyšších taxonů této fauny přežívá do současnosti, ale nejsou už tak dominantní a tak diverzifikovaní, jako byly v prvohorách. K této skupině patří ramenonožci, brachiopoda, lilijice, crinoidea, lasturnatky, ostrakóda, hlavonožci, cefalopóda, korálnaci, antozoa a hvězdice. Steleroidea. Moderní fauna existovala sice už ve starších prvohorách, ale nebyla tak diverzifikovaná a k jejímu velkému rozvoji došlo zejména až po permském vymírání a je dominantní ve druhohorách, třetihorách a až do současné doby. Tato fauna během evolučních radiací vyplnila niky různých předchozích skupin. K této fauně patří například plži, gastropoda, mlži, bivalvia, ryby, pariby, rakovci a ježovky. Ke stejnému nahrazování jedné skupiny jinou docházelo i v rámci užších taxonomických skupin. Například mezi suchozemskými obratlovci převažovali v prvohorách obojživelníci. Po permském vymírání je z větší části nahradili plazy a po křídovém vymírání byly plazy z větší části nahrazeni savci a také ptáky. Ale ptáci jsou samozřejmě jen jednou z evolučních linií plazů, která diverzifikovala po vymření jiných linií létajících plazů. Jak obojživelníci, tak plazy jako skupina přežili dodnes, ale nejsou dominantní složkou diverzity současné obratlovčí fauny. Podobné nahrazování jedné skupiny jinou probíhalo u suchozemských rostlin. V prvohorách převažovaly kapraďorosty, rhydofyta, které po permském vymírání z větší části nahradily nahosemené, gymnospermé, a nahosemené zase po křídovém vymírání z větší části nahradili krytosemené, tedy angiospermé. Nyní se vrátíme k otázce, zda počet druhů na Zemi v průběhu evoluce neustále roste, anebo je víceméně setrvalý, samozřejmě s přerušeními kvůli masovým nebo i menším vymíráním. Jak jsme si ukázali, tak rarifikovaná data z paleontologických databází spíš naznačují, že biodiverzita na Zemi od osídlení souše výrazněji neroste. V pozadí hypotézy víceméně konstantního počtu druhů na Zemi je představa, že Země má nosnou kapacitu na určitý počet druhů, tedy že existuje nějaký maximální počet druhů, který může Země pojmout. Pokud by taková nosná kapacita neexistovala,
Počet druhů by v průběhu fanerozoika stále rostl, jak ukazuje tady ten graf vlevo. Druhů by bylo pořád víc. Pokud by ale nosná kapacita existovala, druhy by nejprve přibývaly po kambrické explozi, případně po silurském osídlení souše, ale když by dosáhly určitého počtu, tak by se nárůst zpomalil, jak je vidět zde na tom grafu vpravo, a případně by se i zastavil. V této souvislosti je zajímavé, že podle paleontologických dat se v průběhu fanerozoika postupně snižuje jak rychlost vzniku nových taxonů, tak rychlost jejich vymírání. Zde to vidíme na radifikovaných datech mořských bezobratlých od Kambria po třetí hory. Na tomto horním grafu je na svislé ose počet nově vzniklých druhů a na spodním grafu je počet vymřelých druhů. Na vodorovné ose je zase čas, jako u všech ostatních grafů. A v obou případech je zde jasný klesající trend, jak v vzniku nových druhů, tak ve vymírání. V paleontologických vzorcích je ale těžké rozlišit druhy. Proto se diverzita obvykle měří jako počet rodů nebo počet čeledí. Je ale možné, že v rámci rodů postupně vzniká víc druhů. A když má rod víc druhů, je menší pravděpodobnost, že vymře. Skutečně z některých údajů se zdá, že v prvohorách bylo v průměru méně druhů na rod než v druhohorách a třetíhorách. Dejme si teď rychlosti vzniku druhů a vymírání do jednoho grafu, ve kterém odstraníme trend poklesu. To se technicky dělá tak, že místo původních hodnot vyneseme rezidua z regrese počtu vzniklých, případně vymřelých rodů na čase. Modře je zde zase vyznačen vznik rodů a červeně vymírání. A vidíme, že k většímu vzniku nových rodů vždycky dochází chvíli po tom vymírání. Tady máme ten červený pík, to je vymírání, tohle je konkrétně ten největší na konci permu. A následuje rychlejší vznik nových druhů. Zase trias, vymírání a kousek za ním, chvíli za ním, zase rychlejší vznik nových druhů. V křídě stejně tak. To naznačuje, že když evoluce vytvoří určitý počet taxonů, tak tyto taxony jakoby naplnily nějaký limit a další taxony se potom tvoří jenom v omezené míře. Čili to by podporovalo hypotézu nosné kapacity na maximální počet druhů, případně jiných taxonů na Zemi. Český makroekolog David Storch s Američanem Jordanem O'Keem navrhli hypotézu rovnovážné dynamiky biodiverzity, která nabízí možné vysvětlení dynamiky počtu druhů na Zemi. Vycházíme z toho, že celkové množství energie na Zemi je víceméně konstantní po celou historii, respektive aspoň po celé fanerozoikum. Samozřejmě jsou tam nějaké výkyvy na obě strany, ale víceméně energie, která je na celé Zemi k dispozici a primárně pochází hlavně ze Slunce, je konstantní. Proto je víceméně konstantní i množství zdrojů, které jsou dostupné pro organismy. A teď si představme, že v průběhu evoluce vznikne víc druhů. Když je víc druhů, tak se musí dělit o ty zdroje. Zdrojů je pořád stejně. A z toho důvodu musí být nutně menší populace každého druhu, aby se podělili o ty zdroje. No a když má druh menší populaci, tak je pravděpodobnější, že vymře. Rychlost vymírání proto závisí pozitivně na počtu druhů. Jinými slovy, když je víc druhů, budou víc vymírat. Tím se celkový počet druhů stabilizuje. Autoři tuto představu ilustrují na těchto obrázcích. Každý čtverec tady
znázorňuje nějaké území s určitým množstvím energie, respektive zdrojů, které určuje maximální počet jedinců, který to území může pojmout. Každý modrý kruh v tom čtverci je jeden druh. Velký kruh představuje velkou populaci, malý druh představuje malou populaci. A také je to o zdrojích. Velký druh, velký kruh odčerpává hodně zdrojů, malý druh odčerpává málo zdrojů. Přirozeně teď dochází samozřejmě k vymírání. Vymírá se pořád a to vymírání víc postihuje druhy s menšími populacemi. To je vidět na tomto obrázku, kde jsme se posunuli v čase a červeně vyznačené druhy vymírají a jsou to nenáhodně ty, které mají menší populace. Tím se uvolní nějaké zdroje a ty zdroje jsou zaplněny novými druhy, které jsou adaptovány, které se vyvinou tak, aby mohly tyto volné zdroje využívat. To jsou zde tyto zelené druhy, které vznikly, čípečka naznačuje vždycky, ze kterého ancestrálního taxonu ten druh vznikl. Území teď má méně druhů, než mělo předtím. Tyto druhy se dělí o stejné množství zdrojů a proto mají v průměru větší populace. Je tedy méně pravděpodobné, že vymřou. Některé ale vymřou samozřejmě, a třeba tady ty červené zase, a zůstanou po nich nevyužité zdroje. A na jejich místě vzniká více, v tomhle případě třeba nových druhů. A teď má území víc druhů než předtím, tudíž v průměru má menší populace a víc druhů tady vymírá. Takže tak se udržuje víceméně konstantní počet druhů. Pokud lze tuto představu uplatnit na celou planetu Zemi, tak by to znamenalo, že počet druhů bude kolísat kolem nějaké konstantní hodnoty, aspoň do té doby, než se neobjeví nějaká významná evoluční inovace, která by umožnila využívat dosud nevyužitelné zdroje, jako byla třeba silurská kolonizace souši.